Pánové, hezký večer, vítám vás na tiskové konferenci po utkání HC Vítkovice Riedera BK Mladá Boleslav. Vítám na ní oba dva trenéry, za domácí pana Jakuba Petra a za hosty pana Miloslava Hořavu, kterého poprosím o slovo jako prvního. Prosím. Tak vzhledem k naší situaci, kde se nacházíme v tabulce, tak my kamkoliv přijedeme nebo jakýkoliv soupeř z extraligy vlastně je pro nás přejitost tím bojem a tím tou nějakou tou pílí zkusit nějaký body. Dneska jsme přejeli do Vítkovic úplně se stejným úmyslem. Vítkovice byli favorit. My jsme se ten zápas snažili prostě odmakat ty hráči úplně naplno a nakonec nás to se štěstím odměnilo za 3 body, co jsme hrozně rádi. Děkuji panu Hořavovi. Totéž poprosím pana Petra. Prosím. Tak já souhlasím, že tam byla bojovnost na obou stranách. Ten zápas asi moc hokejové krásy nepobral a ten náš výkon bez energie a hlavně teda bez pohybu. Je otázkou, do jaké míry se nás projevily ty zápasy na Kometě a především ten v neděli, kdy my jsme ty zápasy vesměs na Kometě víc, kolem půlky zápasu hrali na 3 liny, v neděli vlastně taky na 3 a dneska je to jeden asi z důvodů, proč ten náš typický bruslařský výkon, jak říkám, s energií, s nasazením, ale s ohráváním souboje, s obrovským pohybem, co nás dobí v těch co nás dobilo v těch předešlých zápasech, to tam dneska nebylo, ty impulzy, co jsme tam dávali. Ať už to bylo nějaké proměnění těch line a tak dále, tak to dneska nic nezabíralo a asi náš nejhorší výkon v sezóně. Přesto i takové jako mužstva, které jsou pomýšlet na to, jako momentálně, kde se nacházíme my, aby jsme v té společnosti těch silnějších týmů zůstali, tak i tady s těma zápasama se musíme poprát a byly tam 2 stupidní fauly v té třetí třetině, jeden za bránu, jeden ve středním pásmu v koncovce utkání a Boleslav nás po zásluze potrestala a my jsme si asi nezasloužili brát dneska vítězství. Děkuji. Pánové, prostor pro vaše dotazy. Nikdo. Děkuji vám. Hezký večer.